Dobrý den, pane hejtmane, já mám otázku na vás a sice, jestli se Olomoucký kraj zasadí nějakým způsobem o to, aby se zjednodušilo jednání na úřadech, jak vláda slibovala, že bude cestovat papír a ne člověk, tak jestli v tom něco hodláte taky udělat. Dobrý den, paní Marie. Musím vám dát za pravdu, že pro vás seniory je vyřizování různých agend na úřadech mnohdy utrpením a složitou věcí. Nejinak je tomu i na Olomouckém kraji. Proto jsme se zamýšleli, jak občanům Olomouckého kraje pomoct při vyřizování různých životních situací a životních záležitostí, které se jich bezprostředně týkají. Zřídili jsme takzvaný portál občana. Najdete tam řadu návodů, řadu tiskopisů, které si můžete doma v klidu předpřipravit, můžete se připravit na jednání a následně, a což je také důležité, si domluvit schůzku s příslušným úředníkem. To znamená, že neběháte po úřadě z patra do patra, ale cíleně už s vyplněnými žádostmi a s vyplněnými formuláři jdete za příslušným úředníkem. To je podle mého názoru velká pomoc a pro občany, kteří disponují počítačovým vybavením, tak si myslím, že je to velký krok dopředu. Co je ale důležité, tak je potřeba mít pro další rozšíření elektronické komunikace takzvaný elektronický podpis. Firmy v podstatě komunikují přes datové služby touto formou. Občan už v dnešní době může také, nicméně musí si získat právě elektronický podpis, který je nezbytnou nutností při komunikaci s úřady. Pokud tento podpis získáte, už vám nic nebrání tomu, abyste z tepla domova své záležitosti vyřizovali elektronicky. Nicméně už v dnešní době je celá řada, a zvláště v takzvaných dotačních titulech, kdy přijímáme žádosti i elektronickou formou a občan nemusí přijít na krajský úřad. Současně probíhající kotlíkové dotace nebo celá řada jiných dotačních titulů už takto funguje. Já věřím, že časem s rozmachem a s rozvojem elektroniky a elektronické a počítačové gramotnosti vás občanů budeme postupovat dál, a věřím, že v dohledné době už z tepla domova budeme vyřizovat žádosti všechny.